Starostové obcí spolu s podnikateli jednali ve Štětí o rozvoji Podřibska. Kdo chce diamant? Nová detektivka na studování divadla jednou do roka. HC Štětí se stalo držitelem putovního poháru města Štětí pro rok 2013. 40 let jachtingu ve Štětí ozdobila Veronika Živná mistrovským titulem z Kataru. Ve dne jas, v noci mráz. Lidová pranostika výstěžně popisující počasí, které panuje ve druhé polovině ledna v našem kraji. Vítám vás u třetích zpráv kabelové televize Štětí. SK Mondy Štětí slučuje 9 sportovních klubů různého odvětví. O jejich činnosti a výsledcích vás průběžně informujeme. Jeden z největších úspěchů v loňském roce zažil oddíl jachtingu. Primář Neurocentra v Jesenici, pan doktor Boris Živný, trénuje mládež a do Štětí za dětmi pravidelně dojíždí. Nyní si můžete poslechnout jeho vyprávění o tomto náročném sportu. Oddíl jachtingu byl založen v roce 1972. V průběhu let vybudovali členové hangár na uložení lodí, dílnu pro nutné opravy a klubovnu. Od prvních let své existence se klub zaměřil především na mládež v lodních třídách Optimist a Kadet. Někteří se později prosadili i v kategorii dorostu a dospělých. V roce 2002 zasáhly povodně, které zničily většinu lodí a odnesly klubovnu. Po povodních v roce 2002 přestala v jachtingu pracovat mládež, protože neměli na čem jezdit. Dneska je úplně jiná situace. Mohl byste nám o ní něco říct? No, podařila se věc, v kterou asi nikdo už nedoufal, protože 10 let po povodních se nám podařilo ve Štětí obnovit mládežnický jachting. Ten start nebyl jednoduchý, protože vlastně jsme začínali úplně z nuly, ale během jediné sezóny se podařilo vybudovat flotilu bezmála 10 lodí a dát dohromady družstvo dětí, které začaly znovu provozovat závodní jachting. Taková pěkná symbolika je i v tom, že se nám to podařilo vlastně ke 40. výročí jachitního oddílu ve Štětí, což byl takový náš pěkný příspěvek k oslavě tohoto výročí. A vy jste v letos začali trénovat a hned se dostavily úspěchy, které jste snad ani nečekali. Začali jsme trénovat na jaře, jakmile nám to počasí dovolilo, a pustili jsme se do trénování hned naplno. Trošku asi na rozdíl od některých jiných klubů v České republice, které s dětmi začínají pracovat tak, že je to nejdřív nějaká hra, potom nějaké letní tábory a podobně. My jsme začali dělat jachting s dětmi hned jako sport, tudíž začali jsme učit děti nejen jezdit, ale i závodit. A první úspěchy našich mladých jachtařů se dostavily také nečekaně brzy. Už na mistrovství České republiky, které se konalo v létě, kdy my jsme měli za sebou asi 4 měsíce intenzivního tréninku a jedno soustředění v Chorvatsku, tak se naši závodníci umístili ve středu závodního pole. Jedna závodnice v první desítce. Potom jsme v tréninku pokračovali dál a vyvrcholením sezóny byla účast na mezinárodním mistrovství Kataru, což je velká mezinárodní regata, která se konala v hlavním městě Kataru Doha na moři. Účastnili se jí závodníci z 8 zemí a na tomto mistrovství získali děti ze Štětí z našeho klubu vlastně všechny zlaté medaile, které se tam udělovaly. Jednak jsme skvěle zahájili, protože první závod byl závod družstev, takzvaný team racing, kde družstvo jachtklubu Štětí obsadilo první místo a potom se nám dál dařilo i v závodu jednotlivců, kde jsme získali v absolutním pořadí jednak mezinárodního mistra Kataru,
a další děti naše se umístily na 4., 5., 9. a 15. místě, což byl velký úspěch. A také v kategorii dívek, která byla vyhlašována zvlášť, jsme měli ještě 1. a 3. místo, takže úspěch opravdu nebývalý. And the champion for 2013 from Czech Republic, Brunella Zigna. I don't know. Okay. What's your name? Veronica. Okay, this is the right name. See, the ladies are beating the boys. Alf Mabruk. That's how it goes. We are in the new century. Thank you, Optimist. Takže to gratuluji tedy k tomu takovému velkému úspěchu. No a co příští rok? Co plánujete? Tak druhá sezóna bude začínat pro nás velmi brzy, protože první velkou akcí, na kterou se chystáme, je v únoru soustředění na moři, opět v Kataru, které bude zakončené další velkou regatou. Děti na moři stráví 14 dnů, aby jejich nástup do sezóny byl co nejrychlejší. A potom následuje vlastně celá řada dalších závodů. Jednak se budeme účastnit závodu Českého poháru, čeká nás mistrovství České republiky a z velkých závodů se chystáme třeba na mistrovství Holandska. Naše nejlepší závodnice bude reprezentovat Českou republiku a Evropu na vlastně mezinárodním mistrovství Asie, které se bude konat v Japonsku. Plánujeme také v průběhu roku, kromě toho úvodního soustředění, ještě další 2 soustředění v Chorvatsku, kde máme naši přímořskou základnu. Podařilo se nám tam totiž domluvit s místními spolupráci, která nám umožňuje trénovat na moři, což je v jachtingu velice důležité. Obecně lze říci, že všichni jachtaři, kteří chtějí závodit na mezinárodní úrovni, tak musí trénovat na moři. My máme tu situaci trochu komplikovanou, protože Labe přeci jenom má k moři daleko, ale pro naše družstvo vzdálenost 1000 kilometrů není nepřekonatelná, takže ta chorvatská báze v městečku Igráne na Makarské riviéře je pro nás obrovská příležitost, jak trénovat tak, abychom se vyrovnali závodníkům ze zemí, jako je Holandsko, Belgie, nebo i z některých destinací za oceánem. Teď jste tady mluvil o přípravě mládeže na příští rok. Máte dost dětí, nebo byste uvítal ještě nějaký přírůstek? Tak z pozice trenéra mohu říci, že v dané chvíli máme dětí dost, ale každý, kdo trénuje mládež, ví, že tak, jak děti odrůstají, že je potřeba neustále pečovat i o dorost, který nahradí závodníky, kteří vyrostou z té určité věkové kategorie. To znamená, že určitě máme zájem o další děti. Jenom na tomto místě bych chtěl říci, že máme zájem o děti, které chtějí závodit, které chtějí provozovat jachting jako sport, nikoliv jenom jako volnočasovou aktivitu pro ukrácení dlouhé chvíle. Ono to rozhodnutí dělat jachting je velice závažné, protože jachting sebou nese spoustu obětí. Na straně závodníků a dětí je to potřeba obrovského nasazení, odolnost vůči rozmarům počasí, vůči větru, zimě, mokru a podobně, ale jsou potřeba oběti i na straně rodičů, protože takový správní rodiče jachtaře, závodníka musí na sebe přijmout i břemeno poměrně značných finančních nákladů
a také břemeno třeba řešení poměrně dost složitých logistických situací. Musí být schopni cestovat s dítětem, musí být schopni pomáhat s přípravou lodí a podobně. Na druhou stranu ale jachting dětem přináší obrovské dobrodružství, přináší jim také možnost poznávat různé lidi, různé kraje, různé kultury. Není to jenom o sportu, ale je to i o skvělém kamarádství, o mezilidských vztazích a v neposlední řadě o překonávání sebe sama a svých limitů. Když jste mluvil o těch rodičích, vy vlastně máte taky 2 dcery, které taky závodí. Moje dcery Veronika a Kateřina byly vlastně u zrodu tady toho našeho družstva. Já jsem prošel sám vlastně fází od nejprve naprosto nepoučeného rodiče přes fázi angažovaného rodiče až po fázi trenéra a jachting mě a v podstatě celou naši rodinu během těch několika let, co se jim zabýváme, naprosto pohltil. Takže přeji hrozně moc úspěchů, ať se vám daří, vám v osobním životě a hlavně tedy jachtingu, ať štětí proslavíte po celém světě. Držte nám palce, protože chceme být nejlepší.